Startuje, jej! Koukej, to je moje fotka, co jsem si dal. Já včetnou tu komandu přes čerpáčku. A preč od... A to si dopadlo. Tak, už vysíláme. Totiž. Já si vypču tu stop. Vypču už to. Ano, dívek, pepe, pičovina. Pom, bor, já si se to zazekal, já s tím prostě nic neudělal, musím na to říkám. Jo, on s tím nic neudělal, protože je velké elko a prostě nevím, jak je to. Co to zase tady udělal, tak je díra. Proč tam je ale hodně? Proč tam je to? Nevím. Kde si vůbec jsem tak udělala vtáhra? A Fongo, protože jak tu budeš? A mě ne. Wow, co to zase je? Co to má ten týpek blbý? Čekám si, že je to nejlepší na světě? Ne. Jako já lepší než. A čo to děláš? Proč je tma? Já to jsem tma. Sorry, jestli... Myslej kepču. Jo, aha. Sorry, lidi. Už to funguje, jehy. Loser. Disconnected for me channel. Tak, dobrý. Už by to mělo fungovat konečně, už tam není channel. Tak. Už tam není chat? A co to budem dělat, jako? Chce být trolit. Ne, to bych to dělal. Nevím, co budem dělat, jako bost. To nemůže zničit. To je ale moje. To je moje. To nemůže zničit, že to tam bofuje. A prečo mi nefungovat blbý server? Jaký blbý server? Blbý Minecraft. A vlastně chce se koupit do té vaničky tady. Já nevím, co tam má. Úplně hodně. Úplně hodně tam. Úplně hodně se koupit pořádně. S tím. Říkám, že to úplně hodně. A tady až pítí. Úplně hodně, to je úplně hodně. A tady je to hodně. Tady až pivo. Pivo. Krásně čepovaný. Vychlazený, je čepovaný. Co to je? Co to je? To je čelý králík, jsem. Dobrý, tak. A fuj! Já na mobil. Už co to je? To na mobil, ale si pokrám nějaké videa. No, já jsem byla hůsta. No to je easy, tak to. Když si mi zapadne ta hra. Víš co? Co to je? Já to můžu vrátit. Já nemůžete přijít, nemůžete. Jo, to jde? Je, vypnout a zatím vypustí. Co? Bravo, Star. Je, ty mi nevyplnit, wow. Je, vypnout, je, já jsem ti vypnul stream, je. Co rád? To bylo, to bylo.
Hovno. A tak je za chvilku. A ty slabou herci. Co si ne, nainstalujte si jinou. Lohle, pohle, to ukrdele. Ezi, no! Wi-Fi. Číku, skýčeně. Počítaj tohle! To už tam udělal. Ne, to jsem tady nedělala. To jsem udělala. Proč? Aby se mě nechci. Oh, kouk je přijal. Wow. To se... OK, to musel být jedna. OK. Co děláš ty? Kouk je back. Vore, nechci. Oh, shit. Unosa, ty máš 3 gemy. No. Sámu tu je rosa. Ano, vypnu to. Copyright, nic to. Na... Tak. Bůl. A vypni to. Jde. Proč je někdo? Dobrý. No už to tady nebaví, když to najdeš ty. Tak já, kradení. Lečo se nezapíš. Hej, koukej, co se stalo s týma dveřma? Nevím. Koukej. Co to je? Jo. Nejhorší ten čupek šeptop od Cyrila Curryho. Přímo udělané od samotného Cyrila Curryho. Má. Tak jdeme na to. 3, 2, 1. Teď. 3. Ty už jsi hodal. 3, 2, 1. Teď. Počkej, musí počkat. No, to se rád dá, až to uvidíš. Ty! I'm boy. Wow, já jdu mi knedvíček! What the fuck is that? Počkej, ono se to musí načíst vždycky. Loading world! Hej, nejsou tam už na to, no? Jako já dajdu vody. Co? Co to? To už je ono. Co to je? Co to je? Co to je? Sorry, já si se teďka úplně lagu je streamalo to. Já nebudem to řešit. Na shledanou. Takže jak to ani vidět, ne? Co tady koukej? Tak, co to je? To má. Já jsem to... Mělo Zeman, wow! Nebo co to je? To je alligator. Mělo Zeman? Mělo Zeman. Co? Počkej. Mně se aj laknu, Minecraft. Ježí kolečíka, uvidíš, co to je. Dobrý, tohle je to. Co to je? Komet se. Je tři. Naschledanou. Proč to dáš vidět tu blbou hlavu? Toho nějak nepovede. Kde je Miloš Zeman? Do
opáčený steak. Mhm. Je to veľmi ľudí za manna. Čo to je? Počkej. To je diamantový krumpáč. To sú diamant. A tohle je čo diamant. Tohle je diamantový armor. A tohle je... Co to je? Co to je? To je pláš toho Zdenka Poudaša. A fakt, koukej. Já vám tady ukážu Zdendu. Tak, krásně už tam kouká. Tak uchyl, jak tam kouká. Vy nevíte o tom, že máte v kuchyni pneumatiky? Marak. What the fuck is that? What the fuck is this? On that book happened. Co to je? Já myslím, abych dělal to spod bod, tak to tam. A co to je za bloky? Ty tam mod vypadá úplně jinak. Jo. Ten starek. Okej. To je autíčko, ne? No to je. Prečo se... No to už nechci... Ne! Já se na to nechci koukat. Jak to zamrazím hned kapuč. Já se na to nechci koukat na ten nějaký hopek čirpek. Ne, já se na to nechci koukat. Tak, teď tady dáme toho blbečka. Tak, aby to viděl. Aby to už tu všude viděl. To je prezident. Bylo už Zeman. To není bylo Zeman. Čekaj, tady možná bylo všude. Co to je? Bylo už Zeman. I got a hand. To je hnus, to je hnus. Ty pohna. Co tady tady to je? Je na řeku. Tady. Jo, prosadu. Když tam to máš někde schod. Jestli tak chce hnit. To si to jak laguje. A to ako se seká. Jo, mám tam oplatek pro Lukáše a pro mě. Na věci. Ne, jeden, to je ono? Jo, to je ono. Druhý je kde? Tak to je ono? Jo, to je ono. No, prosím. A kde si dělat večera? Kde si dělat krupice? Vidíte meč? Co to? Tak konečně je. To nevíš? Co to je? To nevíš? Jako vím, ale... A to je? Co? Co? Já mám... Seriálu všechno.